profesorka Hana Havlínová, která působí ve vzdělávání a momentálně v Národním pedagogickém institutu. A dnes nám představí projekt Učitelka, o kterém jste možná už slyšeli v kontextu covidové pandemie. Jenom vás poprosím, abyste měli vypnuté mikrofony, otázky kladli do chatu. A teď už předávám slovo paní doktorce a těším se na přednášku. Tak dobrý den, děkuji. Nejprve bych chtěla poděkovat za pozvání tady do toho bloku expertů. A musím říct, že se tak úplně za experta nepovažuji. Nicméně se s vámi moc ráda podělím o zážitky a zkušenosti s projektem Učitelka, který vznikl na jaře v souvislosti tedy s tou pandemickou situací, jak už to bylo zmíněno. Tak já vám nasdílím prezentaci. Tak, teď byste ji už měli vidět. Tak, jak jsem se zmínila, tak ten projekt vznikl tedy v souvislosti s nějakou mimořádnou situací a tak vlastně všechny ty informace budou poměrně specifické. Ale možná bych se nejdříve měla představit. Jak bylo řečeno, jmenuji se Hana Havlínová a jsem garantkou prvního stupně primárního vzdělávání v Národním pedagogickém institutu ČR. Mám asi 18 let praxe na prvním stupni, vystudované učitelství prvního stupně a v instituci pracuji asi 4 roky. Tak teď jenom pro představu, o jaké všechny informace bych se s vámi ráda podělila. Tak jednak trošičku o té historii vzniku specifického projektu, potom o některých detailech, jako byl záměr, výběr vzdělávacího obsahu. Pak bych se ráda věnovala tomu, jak probíhala příprava a realizace těch jednotlivých lekcí, také specifickým nárokům, které ten formát kladl na učitele. Ráda bych se zmínila i o motivaci těch zapojených učitelů. Potom v krátkosti bych vám představila podzimní formát, který byl měsíc realizován Českou televizí. No a potom bychom se dostali možná i k nějakému přesahu přes pandemii a k otázkám, které nás v průběhu vlastně napadaly. Jinak v tom projektu Učitelka jsem byla koordinátorka učitelů. Byla jsem od začátku u vzniku a zároveň jsem garantovala ten vzdělávací obsah. Tak a teď už se dostávám k tomu vlastně konkrétnímu. Když ten projekt realizovala Česká televize, a která i ten projekt financovala, zajišťovala ho vlastně tím televizním štábem a tím týmem a ke spolupráci si vlastně přizvali Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. A protože Národní pedagogický institut je přímo řízenou organizací ministerstva, tak vlastně z pozice té garantky primárního vzdělávání jsem byla vyzvána, abych se této aktivity účastnila. Něco málo o té historii projektu. Pokud se podíváte na ta data, tak možná vás tam překvapí i to, co překvapilo nás samotné, což byla neuvěřitelná rychlost, s jakou se ten pořad rozjel, což sebou samozřejmě neslo spoustu nedostatků a chyb. 11. března byly plošně uzavřeny základní školy a už 13., já říkám v pátek 13., že začnu věřit na to, že je ten pátek 13. specifický, došlo k rozhodnutí o tom, že bude ten vzdělávací pořad vysílán. Tím, že vysílán bude od pondělí. Tak možná pro dokreslení situace. V pátek dopoledne se Česká televize s ministerstvem dohodla o nějakém formátu a už odpoledne seděli na ministerstvu první učitelé, kteří byli osloveni Národním pedagogickým institutem a vlastně diskutovali o tom, zda je to vůbec možné něco takového realizovat, za jakých podmínek a v podstatě všichni byli velmi zaskočeni tím, že to bude pořad, který se bude vysílat naživo.
Je pravda, že potom v průběhu realizace jsme si uvědomili, že to bylo rozhodnutí dobré, protože v tak krátkém čase by se tolik hodin vlastně předtočit vůbec nedalo. Už v neděli byla zkouška v České televizi a pro mě třeba bylo velkým překvapením, že v podstatě během 2 dnů ten televizní štáb postavil studio. V okamžiku, kdy byly zavřené všechny obchody, tak se jim ještě podařilo sehnat v podstatě specifické vybavení, jako židličky pro děti, stoly, interaktivní tabuly. A v neděli odpoledne už se konala zkouška. Jak jsem se zmiňovala o těch učitelích, kteří se sešli na ministerstvu, tak to bylo zhruba 15 učitelů. A z nich vlastně zůstalo, já jim říkám, 7 statečných, což byli lidé, kteří řekli, že jsou schopni se od pátku do neděle připravit na nějaký vzdělávací obsah, udělat si vlastně přípravu, promyslet si, a to ještě v podstatě nevěděli, do čeho přesně jdou, věděli jenom, že budou mít 20 minut na určité téma v konkrétním ročníku. No a od pondělí 16. března se začalo vysílat. První asi 3 dny se vysílali ještě bez roušek, potom vyšlo nařízení, že roušky musí být i vlastně úplně všude, takže jsme byli postaveni i do té situace, že jsme museli začít vlastně vysílat v rouškách. Když jsme učitele přesvědčovali, aby do toho konceptu naskočili, tak v podstatě taková vize byla, že ten projekt poběží 4 týdny. S tím do toho všichni šli a když tedy se podíváte na to datum 19.6., tak si určitě dokážete snadno spočítat, že to tedy nebyly 4 týdny, ale bylo to těch týdnů 14. Já teda musím říct, že to vlastně bylo dobře, protože kdyby nám někdo 16. března řekl, že budeme vysílat 3 měsíce, 14 týdnů, každé dopoledne, tak nemyslím, nevím, jestli bychom v sobě dopředu našli tu energii, a se kterou vlastně do toho všichni šli. Tak teď taková malá statistika. Jak jsem říkala, že vlastně začínalo 7 statečných učitelů, kteří připravili první 2 dny, tak postupně jsme ten tým v podstatě rozšířili a zapojili jsme 30 učitelů. Někteří tam setrvali krátce, někteří vlastně s námi vydrželi po celou tu dobu toho vysílání. Každý den se tedy vysílalo 3 hodiny s tím, že byly jednotlivé bloky po ročnících, ty byly zhruba 20-minutové a vždycky mezi tím byla krátká přestávka, ve které byl buď nějaký pořad, který nasadila Česká televize, nebo tam bylo cvičení s olympionikem, nebo hudební výchova, nebo nějaký rozhovor. Ono to mělo praktické důvody, protože vždycky mezi těmi ročníky bylo potřeba připravit vlastně studio, přeportovat děti a učitele a připravit se na ten další vysílací blok. Celkem teda bylo odvysíláno 66 dílů, což když se na to teď zpětně podívám, tak je neuvěřitelné, a 340 výukových lekcí. My už na začátku jsme vlastně říkali, že nemůžeme pokrýt úplně všechny vzdělávací oblasti, které ve škole na prvním stupni jsou, takže jsme se zaměřili na český jazyk, matematiku a člověka, jeho svět, což je v podstatě prvouka, vlastivěda a přírodověda, a potom v průběhu jsme ještě přidali anglický jazyk. Tak možná, jestli vás tuto chvíli napadá nějaká otázka, budete chtít do chatu napsat, tak určitě napište. Tak, teď jaký byl záměr vlastně toho projektu? Když jsem byla oslovena s tím, že něco takového máme realizovat, tak moje první reakce byla, to ale nejde, nemůžeme děti učit přes obrazovku, protože na ně neuvidíme, a z jakých ještě dalších důvodů to nejde, to vám ukážu za chvíli. A vlastně jsme hodně přemýšleli o tom, co má být tím cílem,
protože když jsme si primárně řekli, že vyučování to nahradit nemůže, to prostě nejde, aby se řeklo, tak neučíte se ve škole, tak se učte s učitelkou a to bude stačit, tak jsme si vlastně uvědomili, jak důležité pro rodiny je, aby měli nějaký denní režim i pro ty děti. Takže jsme si řekli, že i kdyby to mělo být nějaké nastolení denního režimu, že prvňáčkovi v 9 hodin začíná škola, takže to je dobře. Potom samozřejmě podpora ve výuce, doplnění distančního vzdělávání tam, kde školy neměly buď prostředky, nebo neměly na to lidské zdroje, nebo prostě neměly zkušenosti a znalosti, tak aby to distanční vzdělávání zvládly v plném rozsahu, tak jsme si říkali, že alespoň částečně nějakým způsobem bychom mohli pokrýt, aby ta mezera nebyla tak velká. A pak samozřejmě inspirace pro rodiče, protože rodiče nejsou vzděláni v tom, jak učit děti, takže inspirace na to, jak s nimi plnit ty zadané domácí úkoly, jak si třeba zpestřit procvičování násobilky nebo vyjmenovaných slov, nám přišlo jako užitečné. Z toho záměru vyplývá ta cílová skupina a tou teda byli prvostupňoví žáci a jejich rodiče. To byla plánovaná cílová skupina a já bych vás teď poprosila, jestli byste se zamysleli a do chatu napsali, kdo další si myslíte, že začal pořad sledovat. Protože kromě této naší plánované cílové skupiny se objevilo ještě několik skupin uživatelů, kteří cíleně učitelku sledovali. Tak už máme v chatu nějaké odpovědi. Rodiče, důchodci, možná budoucí učitelé, seniori, učitelé, ředitelé, rodiče a maturanti. Důchodci s dětmi, které hlídali. A pak se ty odpovědi opakují. Výborně. Tak samozřejmě ty odpovědi máme. Takže druhou významnou skupinou byli seniori, kteří vlastně zůstali doma uvězněni, protože pokud si ještě dokážete vybavit tu jarní situaci, tak vlastně bylo doporučeno, aby seniori nevycházeli, pokud to není nezbytně nutné. A ještě ani neběžel ten program ČT3, nebo jak potom později televize nasadila i pro tuto věkovou skupinu. A jenom úplně taková příhoda na okraj. Asi třetí nebo čtvrtý den před vysíláním přišel pan kameraman s tím, že jeho maminka, tedy ve seniorském věku, učitelku sleduje a že on má za úkol zjistit, jaké je řešení té slovní úlohy o vejcích, kterou tedy paní učitelka s dětmi ve studiu nedořešila, protože to v tom čase nestihli. A protože tedy maminka nevěděla, jaké řešení to je, nemohla na to přijít, byla z toho velmi nešťastná, tak syn dostal za úkol, když teda je přímo u toho, aby tu odpověď zjistil. Úplně jenom tak mimochodem, ono se jednalo o úlohu, která je inspirovaná metodou matematiky profesora Hejného. Takže některé ty věci jsou tam složitější, ale prvostupňoví žáci to zvládnou. Další skupinou byli teda ti prvostupňoví učitelé, kteří nejenom, že tedy ten pořad sledovali a potom vlastně dávali svým žáčkům na to navazující úkoly, ale dopředu i sledovali rozvrh a vlastně dopředu zadávali dětem ze svých tříd, aby určitý pořad, určitou lekci sledovali a procvičili si v podstatě to, co by jinak dělali ve škole. Potom, jak bylo zmíněno v tom chatu zcela správně, tak to byli studenti učitelství, budoucí učitelé na prvním stupni, kteří to v podstatě dost, nebylo, neřekla bych, že by to bylo úplně dobrovolné, že by se radostně dívali, i když možná, že ano, ale v podstatě to dostávali zadáno jako náslechy místo praxí. Potom měli za úkol v podstatě dělat didaktický rozbor těch situací, psali na to seminární práce
A samozřejmě nám potom i chodili upozornění na určité didaktické chyby, kterých se ti naši učitelé v tom živém vysílání dopustili. No a pak pro nás zcela překvapivě to byly české školy zahraničí, takže třeba česká škola v Londýně, která o víkendu v podstatě vyučuje děti českému jazyku. A pak české rodiny, které dlouhodobě pobývají v zahraničí, kteří to sledovali ne z důvodu, že by si potřebovali zopakovat matematiku, ale z důvodu českého jazyka. Takže oni v podstatě na tom procvičovali český jazyk. Takže třeba velmi oblíbené bylo středeční vysílání prvouky vlastivědy a přírodovědy, protože si na tom obohacovali slovní zásobu. Tak, tady jenom abych ilustrovala tu předchozí informaci o tom, že nás sledovali učitelé, tak není to úplně náš výmysl, ale Česká školní inspekce provedla šetření hned v dubnu, zjišťovala, jak vlastně, když už bylo jasné, že školy se jen tak neotevřou, tak vlastně zjišťovali, jaké zdroje školy používají pro výuku, pro to distanční vzdělávání, buď teda ve větší míře a nebo častěji. Ten světle zelený sloupec je první stupeň. A když se podíváte hned na začátek, tak je tam učitelka a tu tedy 62% těch oslovených učitelů, respektive ředitelů těch základních škol uvedlo, že je využívají pro výuku těch svých žáků. Což nás tedy samozřejmě potěšilo. Na druhou stranu je to poměrně, to bylo zavazující a lehce to navýšilo ten už tak vysoký stres. Tak teď bych se zmínila o tom, jak jsme vlastně vybírali ten vzdělávací obsah. Jak jsem řekla na začátku, tak vlastně moje první reakce byla, že to nejde učit prostě všechny děti v České republice přes televizní obrazovku. To nejde plynulo z toho, že vlastně my máme poměrně vysokou autonomii škol, která je dána dvoustupňovým kurikulem. Máme rámcové vzdělávací programy pro základní vzdělávání a potom každá škola si vlastně vytváří svůj vlastní školní vzdělávací program. Bych to ilustrovala, protože nejsem si jistá, že byste zcela dopodrobna znali tuto problematiku. Tak v rámcovém vzdělávacím programu je například tento výstup, to je pro třetí ročník, kdy tedy žák v matematice má číst, zapisovat, porovnávat přirozená čísla do tisíce, užívat a zapisovat vztah rovnosti a nerovnosti. A školy mají v podstatě 3 roky na to, aby se to ten jejich žák naučil. V praxi to vypadá tak, že do svých školních vzdělávacích programů si to rozpracují do jednotlivých ročníků. Tady to vypadá poměrně snadně. Řekněme si, že v první třídě v podstatě se učí do 20, ve druhém ročníku se rozšíří ten obor do 100, a ve třetím ročníku rozšíříme obor do 1000. V podstatě jinak se nic neděje. Takže v čem jako je ten zádrhel, když je to takhle jednoznačné a jednoduché? No, jenže nám do toho vstupuje výběr učebnic. A v těch učebnicích už to jednotlivé učivo není členěno a řazeno identicky. To znamená, může být v ročnících prostě jinak. To znamená, že v březnu, kdy vysílání začínalo, tak v určité řadě učebnic žáci už znali čísla do 20, ale žáci, kteří pracují podle jiné řady, jiného vydavatele, tak počítají třeba jenom do 12. A to je situace, která je poměrně komplikovaná. Takže z toho plynulo v podstatě to, co jsem řekla, to jako nejde učit všechny a jako vyjít vstříc úplně všem, aby tedy se mohli vzdělávat.
No a pak nám do toho ještě vstupuje volba vyučovacích metod. Vlastně jak školy, tak učitelé mají naprostou svobodu v tom, jaké vyučovací metody a formy ve výuce volí. Hodně to souvisí s tím výběrem učebnic. Ilustrovala bych to na třech příkladech. Jedním z těch příkladů je již zmíněná matematika profesora Hejného a můžeme říct proti tomu takzvaná klasická matematika, nebo bychom mohli říct i činnostní matematika. Prostě učebnice a ta metoda matematiky profesora Hejného je odlišná. Vyžaduje v podstatě jiný způsob vedení těch žáků, než tedy ta takzvaně klasická matematika. Takže to už je jako jeden zádrhel. Další věc je, a opět je to u prvního ročníku, genetická výuka čtení a oproti tomu analyticko-syntetická metoda čtení. Když to úplně zjednoduším, velmi to zestručním, tak ta genetická metoda spočívá v tom, že žáci se nejprve naučí všechna velká tiskací písmena, v podstatě hláskují něco jako v angličtině spelling, to znamená, že oni slovo přečtou žák, žák, a tímto způsobem se vlastně učí číst. To znamená, že oni už o Vánocích čtou krátké texty, psané teda tímto písmem, pouze tím tiskacím velkým. Potom hned přidají malá písmena a teprve někdy na jaře se k tomu učí rozpoznávat a číst tedy ta psací písmena. A oproti tomu děti, které se učí analyticko-syntetickou metodou, tak to je vlastně ta metoda starší, kde se učí slabikovat, zase to zjednoduším. A tam v podstatě ti žáci v březnu ještě nemají vyvozeno a neznají poměrně velké množství písmen. Také už čtou texty, ale bez těch písmen, která vlastně neznají. No a třetí zádrhel opět se týká prvňáků, tak je výuka psaní. Protože mohou se vlastně učit psát opět dvěmi styly psaní. Jedno je klasické psací vázané písmo, které si myslím, že většina z vás pravděpodobně se učila. No a oproti tomu je písmo Comenia Script, což je v podstatě určitý typ tiskacího písma, které se k sobě neváže. Takže vlastně diskuze, které třeba štáb České televize moc nechápal, nerozuměli tomu, proč teda se nepodíváte do učebnice, kde teď všechny děti skončily a nepokračujete, tak uvázl tady na těch záležitostech, které jsem vám představila. Jak jsme si s tím poradili? Tak vlastně jsme si řekli, že se musíme držet toho, kam ty žáci mají směrovat v tom určitém období. To znamená nějakým způsobem si říct, aby se naplňoval tedy nějaký ten očekávaný výstup rámcového vzdělávacího programu. Pak jsme vycházeli ze zkušeností, jak jsou obvykle řazena témata v tematických plánech škol. To znamená plus mínus, kde by ty děti měly být s vědomostmi a znalostmi. Potom poměrně podstatný je ten třetí bod a to je to zachování kontinuity osvojování znalostí dané oblasti. To znamená, že jsme si řekli, prostě násobilku je potřeba procvičovat všemi možnými různými způsoby, protože na té budou potom dál stavět, tu by prostě měli umět. A něco jiného jsme si třeba řekli, že když se to nenaučí, tak vlastně se v tuto chvíli nic nestane. Dalším kritériem a opět neúplně snadno proveditelným bylo, aby to téma nabízelo i nějakou možnost aktivního zapojení žáků u televizních obrazovek. Ideálně bez podpory dospělého, protože jsme si říkali, že vlastně by to mělo ulehčit té rodině situaci, když dítě se učí s učitelkou a ne jim to tu situaci ještě navíc komplikovat. To znamená, že jsme se snažili vybírat taková témata, které prostě by to dítě mohlo řešit samostatně.
No a zvláště v středečních blocích té prvouce vlastivědě a přírodovědě jsme se věnovali tématům, u kterých jsme si říkali, že by mohly být motivační, že by třeba mohly děti poposunout k tomu, že by se třeba chtěli o tom tématu dozvědět něco dalšího, najít si něco v knížce, prostě se o to nějakým dalším způsobem zajímat, takže aby je to trošku motivovalo, aby se nějak dál sami učili, když tedy sedí doma a nemohou do školy. A pak postupně v průběhu času jsme ta témata doplňovali o nějaká doporučení a prosby učitelů. Přicházely nám vlastně prosby, abychom nějaké téma zařadili, protože je obtížné ho zprostředkovat vlastně nějak distančně. Ono je to velmi těžké to popisovat, protože vlastně teď v tom podzimním období už školy fungují jiným způsobem. Ale na jaře hodně škol fungovalo tak, že vlastně dávali dětem úkoly ve stylu přečtěte si stranu tu a tu a vypracujte cvičení ta a ta. To znamená, nebyla tam žádná interakce, žádné online hodiny, tak jak je to teď už, řekněme, běžnější. A ten kontakt vlastně učitele byl třeba jenom po telefonu nebo přes rodiče a nebo opravdu jenom písemnou formou, takže vlastně o některé ty věci nás učitelé prosili, zdali bychom to neprobrali v televizi, aby oni to v podstatě nedokázali tou písemnou formou zprostředkovat. Tak možná teďka čas na nějaké otázky, jestli vás napadají. Tak já se dívám, jaké jsou otázky a většinou jsou obecné, tak nevím, jestli si je radši chcete nechat na konec, anebo jestli mám něco z toho přečíst. Přečtěte a pokud budu vědět, že k tomu v odpovědi dojdu, tak odpovím až později. Dobře, tak já si začnu od konce. Podle jakých kritérií jste vybírali, jaké učitele oslovíte? Tak ano, tak k tomu se dostanu za chviličku. Tak já ale můžu vlastně částečně odpovědět. Ti první učitelé, kteří naskočili vlastně hned do toho živého vysílání, hned od toho roku, tak to byli učitelé, které oslovil Národní pedagogický institut a byli to většinou učitelé, kteří s námi nějakým způsobem spolupracovali. To znamená, buď nějak lektorovali, nebo se podíleli na nějakých materiálech, a nebo prostě to byly, třeba byly doporučeni svými řediteli. Ale protože když si to vlastně představíte, že v pátek dopoledne o tom začali v televizi jednat a mezi tím se obvolávali ti učitelé, tak v podstatě ten výběr byl hodně náhodný. No, tam ta kritéria v tom prvním nehrála příliš velkou roli. Nicméně potom, když jsme tým doplňovali, tak jsme nějaká trošku kritéria si dali a k tomu se za chvilku dostanu. Dobře, tak já zkusím ještě něco z jiného soudku. To bych nechala na konec. Pak jsou tady otázky na zpětnou vazbu, na váš pořad, jak od veřejnosti, tak od učitelů a rodičů, tak to asi taky se k tomu ještě dostanete, předpokládám. Myslíte si, že by tento projekt mohl fungovat i nadále po pandemické situaci? Tak myslím si, že v té formě, v jaké fungoval v jarním období, ne, ale nějaké další využití a návaznost určitě má a určitě se k tomu na závěr dostanu, mám na to připravené nějaké odpovědi. Tak já možná budu pokračovat a k obecným otázkám potom můžeme se vrátit. Tak teď vlastně jak probíhala ta příprava a realizace jednotlivých lekcí. Ta už je jako hodně podrobné, ale řekněme, že jsme si dali téma, nebo respektive vytvořili jsme určitý tematický plán vždycky na týden dopředu a tam bylo po ročnících rozpracováno téma, takže můžete si představit, že třeba pro prvňáky tam bylo stavění z kostek, pro druháky tam bylo třeba procvičování násobilky, třetíáci měli slovní úlohu, čtvrtáci měli geometrická tělesa a pátáci desetinná čísla.
A teď vlastně bylo na tom učiteli, aby nějakým způsobem didakticky to učivo zpracoval. To znamená, stanovil si cíl, metody a prostředky, jak toho cíle dosáhne. A teď se vlastně vrátím k tomu začátku, kdy jsem říkala, že ta lekce byla 20-minutová. Tam je potřeba si ještě představit, že vlastně první, řekněme, 2 minuty nebo minutu a půl ubrala moderátorka, která každou tu lekci uváděla, někdy i víc, protože samozřejmě upozorňovala na další pořady. Určitě se k tomu ještě dostanu, ale tam se trošku tříštily ty potřeby vzdělávání s potřebou toho média jako takového, nebo s potřebami média. A na závěr zase poslední zhruba půl minutu docházelo ke shrnutí, aby nějakým způsobem ta lekce byla ukončena, aby tam bylo shrnuto vlastně k čemu cílila a třeba pro rodiče i náměty, nebo i teda pro starší děti, co dál, jak pokračovat, kde třeba najít další zdroje na procvičování. To znamená, že z těch 20 minut zbylo zhruba nějakých 17,5 na tu výuku. Pokud jste ten pořad vůbec neviděli, tak v tom studiu vlastně byly 3 děti a s nimi probíhala teda ta interakce, což musím říct, že bylo o mnoho příjemnější, než teď, když já tady mluvím do prezentace a do kamery. Ale vlastně součástí úkolu toho učitele i bylo vtáhnout do té činnosti ideálně i ty děti u obrazovek. To znamená přes kameru je oslovit, zkusit jim dávat čas, to znamená, řekněme, zpomalovat hodně rychlé děti ve studiu, aby nevykřikli odpověď, najít třeba jiný způsob odpovídání, aby i ty děti doma měly šanci si vlastně to řešení najít, aby nebyly jenom těmi konzumenty a nesledovali ten pořád pasivně, ale pokud možno se do něj zapojili v rámci těch možností. Takže tohle vlastně všechno, to téma při té přípravě vlastně na to ten učitel musel myslet. Potom tu přípravu konzultoval. Nebyla to povinnost, ale vlastně to dělali všichni, protože se nám to velmi osvědčilo. Konzultoval to buď řekněme s kolegou, který potom druhý den v týdnu učil ten stejný předmět, nebo jsme měli ještě externího mentora, pana ředitele z jedné pražské školy, takže s ním se mohl spojit, případně se mnou. Potom si musel připravit prezentaci, protože vlastně na té interaktivní tabuli jakýkoliv text, cokoliv jsme chtěli, aby viděli i děti doma, tak bylo potřeba připravit do prezentace a ve chvíli, kde se s tím textem nebo se slovní úlohou, s příklady, s obrázky pracovalo, tak vlastně střih do televize šel, aby děti na televizní obrazovce měly tyto texty, takže příprava prezentace. Potom požadavky na pomůcky nebo vlastní pomůcky, což nebylo úplně jednoduché, protože některé školy na jaře zakázaly vstup učitelům do budovy. Takže požadavky na pomůcky pro štáb, aby je sehnali, aby tedy byly k dispozici. To, co bylo potřeba, promyslet si videa, zvuky, které by případně bylo potřeba k puštění a připravit si vlastně tyhle ty náležitosti. My nevíme, kolik máme peněz, ale asi ještě dvakrát to asi ještě zaplatíme. Tak, teď jste tam měli jinou informaci a případně nějaké materiály ke stažení. Pak samozřejmě byla odpolední zkouška, kterou si ale nepředstavujte jako zkoušku, ve které se zkoušela ta hodina na nečisto, ale ta zkouška sloužila k tomu, aby jednak my jako učitelé, ta skupinka se tam vždycky sešla a říkali jsme si, co je teda připraveno. Ještě znova se probírala ta příprava, pak se štábem se ladily další věci, to znamená, jestli jsou všechny pomůcky, s režisérem, jak je ta hodina připravená, nějaká osnova, co je potřeba, aby bylo zabráno, aby děti viděly. A tohle vlastně se všechno učitelé učili za pochodu, protože tak, jak ten televizní štáb, řekněme, nevidí úplně do vzdělávání, tak zase učitelé se postupně učili, o co všechno si musí říct, co chtějí, aby tedy ty děti doma viděly.
Potom, protože asi za 2 nebo 3 týdny potom, co se projekt rozběhl, tak začal být tlumočen do znakového jazyka. Takže vlastně každý učitel připravoval i podklad pro toho tlumočníka s takovým nějakým jako upozorněním na specifika. Třeba na zvláštní slova, nebo když tam byly zvuky, nebo nějaká opravdu jako slovní zásoba, která se úplně běžně nepoužívá. Nebo se domlouvali, jestli musí tlumočník třeba popisovat úplně všechno, co se jako děje. Jestli je potřeba, aby zdůrazňoval, že teď hraje Vltava, anebo jestli je to jenom podkres, který není důležitý. Další součástí byl podklad pro procvičování pro online aplikaci České školní inspekce. Já se k tomu pak dostanu ještě k závěru, co to bylo. Pak samozřejmě musel absolvovat to své dopolední živé vysílání a řekněme, že skoro všichni jsme prováděli reflexy výuky, to znamená s někým dalším jsme si řekli, co se povedlo, nepovedlo. Většinou jsme si tu svoji část i pustili, abychom věděli, co třeba příště udělat jinak a nebo naopak, co bylo fajn a co se dá zopakovat. Když se teď takhle na tu přípravu a realizaci podíváte, tak teď, abych si chvilku já odpočinula od mluvení a vy jste mohli chviličku přemýšlet a trošičku se zapojit, tak když vynecháte tu odpolední zkoušku a dopolední živé vysílání, zkuste odhadnout, kolik času v hodinách taková příprava té jedné lekce mohla učiteli zabrat. A až to budete mít promyšleno, tak vás poprosím, abyste se přihlásili na webovou stránku menti.com a zadali tam tady to číslo 558415 a já vám tam nasdílím hlasování o těch hodinách. Tak určitě vám dám chvíli na přemýšlení. Tak a už byste měli mít možnost, ano, už nám to tam začíná naskakovat. Tak ještě se nám ten poměr trošičku mění. Je samozřejmé, že každému z učitelů to mohlo trvat trošku, řekněme, jiný čas. Nicméně my jsme to hodně řešili, kolik času tím, kdo stráví a došli jsme k nějakému průměrnému výsledku, tak proto si pak dovolím vám ho prozradit, k jakému číslu jsme došli. Tak vypadá to, že hlasování nám pomalu skončilo, tak největší počet by odhadoval, že to byly 4 hodiny. Hned potom máme v závěsu 8 hodin. Tak se podíváme. Tak, než se pustím do té prezentace, tak já vám to prozradím, že to bylo 10 hodin. Bylo to vlastně 10 hodin přípravy plus mínus, ale spíš plus než mínus na jednu 20-minutovou lekci. Z toho je jednoznačně vidět, že takovýmhle způsobem se v běžné výuce fungovat nedá. A řekla bych, že se tak nedá ani fungovat
při distanční nebo online výuce, vlastně té synchronní nebo asynchronní, jak teď probíhala. Jenom úplně možná pro vás jako zajímavost, že všichni ti učitelé, vlastně kromě mě a jedné kolegyně z Pražské pedagogické fakulty, tak učili a měli vlastně svoje třídy, svoje žáčky a v podstatě kromě jedné všichni měli i online hodiny, vyučovali, dělali jim přípravy, takže normálně fungovali jako ve svých školách, neměli na to žádné speciální volno, nebyli na to uvolněni. Vlastně se tím dostávám k tomu, proč jsem tam říkala, že jsme ten tým postupně doplnili. Doplnili jsme ho v podstatě do stavu, že v ideálním případě každý učitel měl jednu hodinu za týden, kterou měl odučit, a bylo to tak, že v podstatě měl, řekněme, svůj ročník a svůj předmět. Takže věděl i den v týdnu, kdy vlastně bude učit, a snažili jsme se to vlastně nějakým způsobem dodržovat. Museli jsme samozřejmě řešit to, že někdo z rodinných důvodů potřeboval skončit dřív, zapojovali jsme někoho dalšího a přidávali jsme změny, ale vlastně to bylo tak, že se tedy připravoval na 21-minutovou lekci a bylo to tedy až. Když to vezmu třeba na svém konkrétním příkladu, tak já jsem zpočátku první dva týdny neučila, protože jsem připravovala ten obsah a měli jsme těch učitelů málo, takže tam byly kolegyně, které vlastně učili třeba dvě ty hodiny v tom dni, takže se vlastně museli připravovat o to víc. Ale když jsem potom začala učit společně s nimi, tak učila jsem ve středu. Ve středu jsem odučila, ve čtvrtek jsem si dala volný den ve smyslu, že jsem nepřemýšlela nad žádným dalším tématem, které budu učit za týden, ale v pátek už jsem nad ním začala přemýšlet, v sobotu jsem si to začala psát, v neděli připravovat ty potřebné obrázky, pomůcky, pondělí prezentaci, no a v úterý už byla zkouška, ve středu se vysílalo. Tak to v podstatě takhle měl každý z těch učitelů. A kromě vysílání, možná, že tam potom ta otázka by stejně padla, tak vlastně učitelé za tuhle přípravu nebyli nějak speciálně honorováni. Nedostávali za to žádnou speciální odměnu. Vlastně jediný honorář, který dostávali, tak to byla licenční smlouva z České televize za tu odvysílanou hodinu. Tak teď vlastně nějaké specifické nároky, které to na učitele kladlo. Tak kromě toho času, který jsme si teď řekli, tak nejproblematičtější vlastně byla ta cílová skupina žáci doma o obrazovek a problém, jak je zapojit. Jak to udělat co nejinteraktivněji, aby stejně společně s námi mohli pracovat i děti doma, jak jim dát čas, jak ten čas odhadnout. V podstatě neřešitelný problém, takže založený pouze na nějakých našich zkušenostech, jak by to asi mohlo být. S tím, že velkým problémem pro všechny učitele bylo, že vlastně jsme nemohli reagovat na ty individuální potřeby těch dětí doma, protože jsme je prostě neviděli. Ve třídě je to poměrně jednoduché. Z reakcí, už třeba z výrazu tváře, z toho prostě, co se děje, tak učitel odhadne, jak prostě to dané téma, to učivo zrovna dětem sedí, ví, ke komu má jít, komu má pomoci, komu dát případně snažší úkol, komu zase něco obtížnějšího nebo něco navíc, protože je rychlý, šikovnější. A to tady samozřejmě nebylo vůbec realizovatelné. Pak samozřejmě to, že žáky ve své třídě učitel zná, to znamená, že i tu výuku v podstatě už si připravuje vzhledem k ním, k těm jejich nějakým potřebám, což u takhle široké skupiny neznámých dětí opravdu nejde. Potom omezení forem, nemožnost skupinové práce a práce ve dvojicích. Sice ve studiu by to šlo,
ale tím vlastně bychom eliminovali ty děti doma, protože když nemají žádnou skupinu ani dvojici, tak je pravda, že u nejmenších dětí to potom kolegyně třeba řešili tím, že děti požádali, vemte si k sobě plyšáka a pracujte s plyšákem. Takže vlastně jakoby simulovali tu spolupráci. Potom volba pomůcek. Když jsem říkala o tom, že bylo potřeba si promyslet a požádat o nějaké pomůcky, tak něco samozřejmě byly ty rekvizity, se kterými pracoval učitel a třeba je ukazoval na kameru. Ale další věc byly třeba běžné předměty, které by měly mít děti. Takže vycházeli jsme z toho, že všichni by mohli mít tužku a papír. A pak jsme se to snažili nahradit nějakými jako běžnými věcmi, takže třeba nastříhanými papírovými mincemi, kostičkami ze stavebnic, ale hracími kostkami. Ale samozřejmě, že potom chodili do chatu připomínky, že to děti doma nemají. Tak zase situace, která v tuto chvíli neměla řešení. Pak už jsem se zmínila o tom zacílení té 20-minutové lekce, že bylo potřeba si úplně přesně říct, že když mám 17,5 minuty, co je tím cílem. Když mám vyučovací hodinu ve škole 45 minut, můžu si vlastně dovolit, řekněme, mít ten cíl nějak širší. A v případě, že ho nenaplním, tak vím, že příští hodinu nebo příští týden na to můžu navázat a nějakým způsobem se tomu věnovat, ale to tady vlastně nešlo, protože jsme vycházeli i z toho, že dítě, které se dívá na televizi, se další prostě lekci dívat nemusí, takže by mu potom ty souvislosti mohly utíkat. Takže vlastně i ty lekce měly být nějakým způsobem trošku uzavřené, ačkoliv logicky na sebe potom navazovaly. A potom samozřejmě, protože všichni ti učitelé ve své výuce využívají model EUR, to znamená nějaká evokace na úvod, uvědomění, reflexe. Evokace můžeme říct i nějaká motivace a zjištění, co o tom tématu děti vědí. Pak nějaká práce a uvědomění si toho, co tedy dělám a na závěr shrnutí, reflexe, co jsme se naučili zase vlastně v 17 minutách. No, řekněme, že v takové malinkaté modely to být mohly, ale samozřejmě potom z toho plynuly nějaké didaktické chyby. Já osobně si myslím, že to lépe udělat nešlo, ale samozřejmě vždycky se člověk může zlepšovat. Potom výuka v roušce, to už jsem se zmínila. Pro nás a vlastně i jako pro děti byl nebo je velkým problémem, a ono to je i teď vlastně na podzim, že nemůžete odčítat mimiku. A vlastně i ta mimika toho dospělého, i nějaký ten úsměv, i když my jsme pak říkali, že úsměv se dá vyčíst i z očí, tak je to prostě problematičtější, když k vám nehovoří celá tvář. No a potom vymezený čas tady není ve smyslu tady těch 20 minut, ale řekněme, že vlastně tím, jak jsme na začátku si říkali, bude to 4 týdny, tak jsme ta témata a ty, řekněme, lekce tolik neprovazovali, protože jsme si říkali, jsou to 4 týdny, ale samozřejmě s tím, jak se ten čas postupně prodlužoval, tak jsme se snažili i nějakým způsobem na sebe navazovat i třeba v rámci ročníků, aby třeba prvňák mohl pak pokračovat s druháky a naučit se něco dalšího, nebo naopak třeťák si mohl s druháky zopakovat násobilku, takže vlastně i tímto způsobem. Tak, odlišnosti od vlastně výuky ve vlastní třídě, to jsem zmiňovala. Tak a teď samozřejmě velkým specifikem, už jsem se k toho dotkla, živé vysílání a ještě s neznámými žáky. Samo o sobě živé vysílání je velký adrenalin a je to taky velký stres, cokoliv řeknete, už nevezmete zpátky. Děti ve studiu vlastně nevěděli, co je čeká. My třeba jsme jim chvilku předtím, než jsme šli do toho vysílání, tak jsme jim řekli,
jaké bude téma, nebo si to přečetli z rozvrhu, ale neznali ten scénář. Takže v podstatě reagovali stejně bezprostředně, jako by reagovali děti ve třídě, což hned v prvním týdnu přineslo takové jako zajímavé situace. Můžete se podívat na YouTube, když si tam dáte učitelka, tak jedno z prvních videí vám tam vyběhne. Dítě v učitelce ukázalo na paní učitelku prostředníček. Ono to bylo celé o tom, že děti počítali na prstech, respektive ukazovali na prstech. Chlapeček chtěl ukázat 3, no a ukázal 3. prst. Okamžitě si to uvědomil. Sám z toho byl neuvěřitelným způsobem zaskočen. A jak říkám, živé vysílání, nevezmete to zpátky, takže je z toho i video, které si můžete tady prohlédnout, kdyby vás to lákalo. Nemožnost jakékoliv opravy, nemožnost přeřeknutí, opravy přeřeknutí, špatná výslovnost, nebo řekněme někde hovorový výraz. Myslím si, že je velmi iluzorní si představovat, že všichni vyučující celé dopoledne ve škole mluví spisovně. Zcela jistě se o to snaží a zcela určitě se o to snažili i ti vyučující v těch jednotlivých lekcích, ale prostě to se stane, když člověk je znervózněn, tak prostě kolikrát ani nekontroluje to, co říká. No pak samozřejmě dalším nárokem je, nebo řekněme novinkou pro všechny z učitelů, velká digitální brázda, jak já tomu říkám, kterou za sebou teď všichni zanechali, protože na Facebooku učitelky bylo nějakých 18 000 sledujících, já jsem vám tu jenom tak vystříhla pár namátkových. V sociálních sítích se jistě pohybujete, takže je vám jasné, že se tam řeší i věci, které byly zcela mimo obsah té výuky. No ale samozřejmě, když si učitelé nedali říct a občas se na Facebook podívali a pak se tam dozvěděli, že někdo přeje plno naštvaných diváků a v kontextu toho úsilí a té energie, kterou tomu věnovali, tak ono to, řekněme, moc pohody nepřidá. A moje oblíbená, ale tu už jsem nenašla, abych ji vystřihla, tak jsem vám ji tam dole připsala. To je jedna opravdu perlička, kdy tam byla hláška. Opravdu by těm učitelům měli přidat. Všimli jste si, jak jsou paní učitelky chudě oblečený. K tomu taková poznámka, ono to není tak jednoduché, protože kamera ne každé oblečení a každý vzor vezme, takže jedna z těch povinností, co si přinést na zkoušku, bylo oblečení a konzultace s kameramanem, jestli to půjde nebo ne. Takže my jsme velmi rychle všichni zjistili, že vlastně nemáme co na sebe. Takže vlastně velká psychická odolnost byla potřeba. A teď mě ještě tak jenom napadla ta jedna z těch nepředvídatelných reakcí dětí ve studiu v souvislosti s tím krátkým časem, kdy učitel měl tady rozplánováno a do minuty rozepsáno, co se bude dít a jak vlastně bude tu lekci posouvat. A teď se ty děti ve studiu třeba zasekly, protože prostě nevěděli. Takže nastala i situace, kdy paní učitelka ve druhé třídě se uchýlila k tomu, že přiložila ruku k uchu a říkala, slyším teď Marušku doma u televizní obrazovky, že říká 3x8 je 24, věříš jí? A opět bylo dlouhé ticho, protože holčička nevěděla, tak paní učitelka říká, ale to bys měl, Maruška ti napovídá. Úplně, jak to říct, pedagogicky špatně, ve třídě by to takhle nikdy neudělala, ale představa, že zůstanou u toho, že nevíme, kolik je 3x8, děti doma vlastně se nudí a ta lekce nepokračuje a nedojde k závěru, tak to moc jiné řešení nemá. Takže vlastně to vyžadovalo od učitelů i velkou dávku nějaké
improvizace. Tak a teď vás zase poprosím, opět si trošku odpočinu od toho mluvení. Teď jsem vám tady předestřela, jaké všechny nároky to na učitele kladlo a že vlastně za to nebyli ani nějak speciálně finančně ohodnoceni, tak určitě museli mít nějakou motivaci, proč do toho šli, proč vlastně, řekněme, vystavili svou tvář, nechali se kritizovat, případně sledovat, rozebírat v nějakých seminárních pracech, tak jakou měli motivaci. Tak jestli vás můžu poprosit, abyste se zase přihlásili na menti.com a já to vám vyhodím ven, vám tam pustím to druhé hlasování. Můžete do toho vlastně napsat slovní spojení v délce, teď nevím, kolik je tam povolených znaků, to s tím si určitě poradíte, až dvě slovní spojení. A zkuste vymyslet, jakou mohli mít motivaci. Ano, věčná sláva a věhlas, to je silná motivace určitě, bez sporu. Tak já vám moc děkuji za to, ještě nám tam naskakují nějaké další. A nejvíce nám tam zatím vyskakuje ta informace pomoc, výzva, to zcela určitě byla. Zvýšená prestiž, to je velmi diskutabilní, nicméně musím říct, že vlastně se ukázalo, že to celkově ten projekt zvýšil prestiž prvostupňových učitelů, protože si myslím, že jestli se nám něco podařilo, tak ukázat, že výuka na prvním stupni už dávno není o tom, že žáci sedí v lavici, píší diktát a počítají příklady. Takže to zcela určitě, ale asi to bych nevztahovala jako prestiž k tomu učiteli. Musím říct, že peníze to tedy rozhodně nebyly. Umím si představit, jak vydělat peníze s naším způsobem. Tak, a já vám to hned zase pustím. Tak. Tak, já jsem si s dovolením půjčila citaci jedné té kolegyně. Kdybych byla zdravotní sestra nebo hasič, tak pomáhám v první linii, když jsem učitelka, nemůžu dělat nic jiného, než učit. Tak to se hodně shoduje s tím, co jste tam psali. To znamená ta pomoc dětem, altruismus. A potom druhá, to jsem si půjčila druhou citaci, máme možnost ukázat, jak rozmanité může být prvostupňové vzdělávání. Metody a formy, které používáme a nabourat stereotypní pohled veřejnosti na školu. Takže vlastně zvýšení nějaké té prestiže učitelského povolání a možná i rozbourání nějakých těch předsudků určitě. Ale řekla bych, že ta pomoc ta tam byla na prvním místě. Samozřejmě, že jako i motiv zviditelnit se nemůžu říct, že by tam u nikoho nebyl, protože samozřejmě do jako té vnitřní úplně motivace těch kolegů vidět nemůžu.
tohle, to, co vám tady předkládám, to je ta motivace jako deklarovaná a taková možná i naše nějaká sdílená, na které jsme se nějak vzájemně shodli. Tak když jsem říkala, že vlastně to bylo tedy hodně úsilí, tak jaký to pro ně mělo přínos, tak my samozřejmě jsme nějakým způsobem se o tom hodně povídali, zvláště před koncem, kdy už jsme byli hodně unavení a snažili jsme se nějak si dodat energii k tomu, abychom vydrželi, tak jsme došli k tomu, že vlastně obrovským přínosem byl seberozvoj. Že vlastně ta reflexe vlastní výuky, to, že se na sebe člověk podívá, probere to s kolegou, to není ještě úplně běžné. A je to věc, která velmi pomáhá. Pokud se člověku podaří se povznést nad to, že dělá chyby a dokáže vlastně najít to dobré, co má opakovat a říct si, že něco tedy ne, měl bych to zkusit jinak, tak to je velká cesta k tomu, jak se posouvat. Potom samozřejmě setkání s inspirativními kolegy, protože ten tým se sestával v podstatě z velmi, jak to říct, z velkých osobností, které vlastně každý byl zaměřený na něco jiného. Někdo se velmi věnoval čtenářství, někdo zase badatelské výuce a vzájemně vlastně se ti lidé hodně obohacovali. Ačkoliv to nebyl motiv, proč do toho jít, tak přínosem určitě je zkušenost spolupráce s médiem. Jsem poznamenala s veřejnoprávním médiem, ale ta zkušenost, jak to funguje, co všechno to obnáší, i třeba to, že vlastně nějakou tou licenční smlouvou dává člověk souhlas s tím, že to natočené může být kdykoliv vlastně použito, reprízováno, kterákoliv část z toho může být vlastně televizí využita, tak je zajímavá zkušenost. Samozřejmě to přineslo i nějaký stres a únavu. Na druhou stranu, a to jsem tu měla určitě vypíchnout, také nějakou energii, kterou jsme si vzájemně předávali. Pak to bohužel přineslo i nějakou třeba závist kolegů ve škole, kteří zatím viděli, ty si chodíš učit do té televize a neviděli všechno to okolo. A pak samozřejmě velmi silná zkušenost s tím fenoménem sociálních sítí, jak už jsem se zmínila, tak vlastně každý z nás si vypěstoval nějaký jiný způsob, jak se s tím vypořádat. Je to založeno hodně na tom, jaké jsme osobnosti. Takže já jsem to třeba řešila tak, že jsem prostě přestala tyto sítě po určitou dobu používat, protože by mě ty komentáře vysilovaly a rozčilovaly a měla bych tendenci tím bránit a reagovat i tam, kde vlastně je to zcela bezpředmětné a člověk ví, že se tím nemá vysilovat. Tak a už ta otázka padla, vlastně jak jsme ty učitele vybírali. Tak těch prvních 7, to jsem zmínila, na tu nedělní schůzku do České televize, na tu zkoušku první, byli pozváni další učitelé, těch bylo zhruba také 30, a to byli vlastně učitelé, kteří byli doporučeni z Teacher Global Prize, nebo ti, kteří se účastnili Zlatého Amose, případně další lektoři, případně lidé, kteří byli doporučeni Eduinem a dalšími organizacemi, kteří se hodně angažují ve vzdělávání. A z těch vlastně nám nějakých asi 12 zůstalo, že se zapojili. Ti ostatní poté, co zjistili, že se opravdu jedná o živé vysílání, a že to tedy není speciálně honorováno nějak zvláštně, tak se rozhodli se nezapojit. Ale takže jsme měli nějakých zhruba 19 učitelů a jak jsem říkala, potřebovali jsme vlastně obsadit 5x5 hodin, takže abychom jich měli 25.
a plus někoho dalšího, aby byl v rezervě pro případ střídání, což se samozřejmě jako stalo velmi brzy, protože kolegyně, které začínaly, tak některé opravdu neunesly ten tlak a ty sociální sítě a potřebovaly skončit, takže jsme museli vyměnit. Tak probíhalo to tak, že vlastně televize vydala reklamu, nebo jak to správně říct, pobídku, že tady se hledají učitelé. Samozřejmě Národní pedagogický institut přes krajské metodické kabinety rozeslal poptávku ředitelům do škol a učitelé se hlásili mailem mé kolegyni. Přišlo zhruba 120 mailových nabídek, ze kterých kolegyně vytřídila nabídky na interaktivní tabule a učebnice a vytřídila učitele a osoby, které neměly zkušenosti s prvním stupněm, protože to byla jedna z podmínek, aby ten učitel byl prvostupňový, aby měl opravdu zkušenost s tou reálnou výukou, aby právě zvládl třeba tu situaci s improvizací, jak zareagovat. Protože ono tím, jak ten, kdo do toho nebyl ponořen, tak mohl nabít představu, že učitelé dostanou scénář a ten tam nějak odříkají. Ale jak jsem vám představila, tak ona zatím byla vlastně ta jejich vlastní učitelská práce. A to prostě člověk, který nemá tu zkušenost, tak zvládnout nemohl, takže bylo primární, aby tady byl prvostupňový učitel, který má zkušenosti s výukou. No a protože vlastně bylo všechno zavřené, nebylo umožněno to setkávání, tak a my jsme vlastně v České televizi, to bylo omezeno ten vstup pouze na ty, kteří vlastně vysílali, takže ani nebylo možné se tam někde potkávat, tak jsme pořádali takové online výběrové řízení, kde kolegyně předvybrala zhruba 40 učitelů a z nich jsme potom tedy online přes obrazovku vybírali. A vlastně, když to musím říct úplně na rovinu, tak kromě těch zkušeností, tak jedna z věcí, kterou já jsem pak zjišťovala, tak byl nějaký, řekněme, přehled přes různé metody, taková jako šíře záběru, aby ten člověk toho znal hodně, uměl to používat hodně. Pak samozřejmě nějaký vnitřní pocit z toho, jak ten dotyčný se prezentoval. Takže pokud rozhovor začal tím, že má zkušenosti s vystupováním v médiích, tak kolegyně už rovnou dělala mínus, protože to nebylo to primární, ten primární požadavek, ta zkušenost tedy s těmi médii. Tak a pak tedy ještě jsme potřebovali do nějaké kolegy v průběhu doplnit a to už jsme pak dělali na základě doporučení kolegů, kteří prostě se obrátili na někoho, o kom si mysleli, že by se do toho formátu hodil, když už jsme vlastně věděli, o co jde a co přesně to obnáší. Tak, musím říct, že přes to všechno, že to bylo vlastně takhle náhodné a kdyby ten projekt vznikal v nějakém standardním režimu, tak by zcela určitě ten výběr těch učitelů probíhal jiným způsobem. Tak se nám podařilo zajistit nějakou takovou rozmanitost, jednak tedy metod a forem, protože třeba v matematice jsme měli učitele, kteří měli i zkušenosti, jak jsem zmiňovala, s metodou profesora Hejného a dokázali z ní vybrat to, co bylo přenositelné přes obrazovku. Učitelé, kteří se zabývají činnostním učením, pro prvouku badatelství, takže vlastně nějaké pokusy. Takže ta rozmanitost tam určitě byla. Ale když to musím reflektovat zcela otevřeně, tak je to tak, že kdyby to byl záměr, tak nevím, jestli by se ho podařilo naplnit. V podstatě to, že se takhle ten tým se skládal, byla velká dávka nějakého štěstí a toho, že vlastně ti lidé prostě do toho týmu nějak zapadli a sedli si. Pak samozřejmě i ta schopnost nějak společně spolupracovat a reflektovat a konzultovat ty přípravy. Ono je to tak, že ve výuce jsou školy, kde už se hodně jede na, řekněme, třeba párovou výuku, ale není to úplně, jak to říct, běžná situace. Takže v podstatě učitel je dost individualista. Sám si výuku naplánuje, pak ji zrealizuje se žáky a pak si ji v ideálním případě sám zreflektuje.
Tady jsem vám připravila to složení týmu jenom tak pro zajímavost, podle věku. Můžete si přečíst, takže z toho je vidět, že jsme v podstatě to říct, zabrali celé věkové spektrum. Neměli jsme tam pouze učitele, kteří by byli nějak mladí. Prostě řekla bych, že možná větší počet těch učitelů do 40 let, což vzhledem k tomu, že ze statistik je známo, že učitelská populace stárne a že vlastně spíš se blížíme k tomu 50 plus ve školách, tak tady to bylo, řekněme, pod těch 40 jsme měli učitelů víc. A pak podle zkušeností, tak měli jsme tam učitele začínající, kteří si s tím velmi dobře poradili. A jak vidíte, tak zkušené do 15 let praxe a potom i velmi, velmi zkušené. Tak, jestli vás napadá teď nějaká otázka, tak možná je ta správná chvíle, než vám ještě představím ten podzimní formát. Já se dívám, že otázky jsou povětšinou hodně obecné, takže bych je možná nechala až na závěr, že se nevztahují k tomu, co jste říkala právě teď. Dobře, tak jo. Omlouvám se, teď asi to musím vyskočit. Tak, na ten jarní formát navázala potom Česká televize ještě podzimním formátem, kdy jsme byli v srpnu osloveni, jestli bychom natočili takové bloky, nazývali to družina, záměrem bylo pomoct dětem s návratem do škol, ty byly přetáčené, ty pořady. Byl to hodinový vlastně formát, tady vidíte, že vlastně ten jeden díl měl dva bloky, ten první blok byl pro mladší děti, první, druhou třídu a ten druhý blok byl vlastně pro ty starší děti. My jsme se to snažili stavět hodně na tématech a nějak to provazovat a ten teda běžel jenom ten první měsíc září a bylo odvysíláno 14 dílů. S tím, že za mě tento formát určitě měl smysl, ale čas, ve kterého Česká televize do vysílání zařadila, byla to 14. hodina odpoledne, nebyl šťastný, protože děti, které opravdu byly ve školní družině, tak v ideálním případě na podzim chodí ven, to znamená neseděli u obrazovek a běžely kroužky, takže vlastně ten čas byl takový, že ho málo kdo využil. Jediné, že vlastně všechny ty pořady se dají pouštět ze záznamu. Pro nás tam na tom velmi motivační byla možnost ukázat vlastně propojení všech těch ročníků přes konkrétní téma. Se omlouvám, já jsem strašně zbrkla a tím pádem si překlikávám. Tak, jak jsem se zmínila, tak ještě jsou nějaké další vzdělávací zdroje, které jsou vlastně dostupné. A tím se pomalu dostanu k přesahu vlastně toho projektu přes pandemii. Jednak Česká školní inspekce připravila vlastně mobilní aplikaci InspiSet Mobile a učitelé vlastně připravovali podklady. Oni tomu říkali elektronické testy, my jsme tomu říkali procvičovací úlohy, kde vlastně to navazovalo vždycky na tu lekci v jarní učitelce. To znamená, po skončení té lekce si žák mohl tady najít lekci v té aplikaci a odpovědět si tam na otázky a zjistit, jestli vlastně nějakým způsobem se něco naučil, jestli to umí. Protože to je vlastně jedna z věcí, ještě se o ní asi zmíním, že tím, jak je to přes televizní, všechno probíhalo přes televizní obrazovku, tak ten dopad na učení žáků my jsme vlastně neměli jak zjišťovat. Pouze učitelé ve školách, kteří dávali učitelku jako zdroj k učení, tak mohli v návaznosti na toto sledovat, ale my vlastně jsme neměli ten dosah, abychom to mohli zjišťovat. A pak webový portál ministerstva, kde vlastně je to také jeden ze zdrojů pro vzdělávání. Tak a teď konečně ten přesah přes pandemii, tak protože učitelka je jednak na e-vysílání České televize,
Zároveň je k dispozici na ČT Edu, kde vlastně je připravená s rešeršemi, to znamená s anotacemi, které vystihují, co přesně se v té lekci děje. Dají se tam dobře vyhledat podle klíčových slov v ČT Edu ty jednotlivé lekce, tak zcela určitě tam nějaké další využití je. Jednak pro děti, které potřebují něco docvičit, nějaké konkrétní učivo, konkrétní téma, nebo v případě, že jsou nemocné. Potom víme, že stále jsou používány jako online náslechy a my s kolegy v podstatě začínáme to používat i pro nějaké, řekněme, ilustrativní situace, když chceme kolegům ukázat, tak ty natočené díly vlastně části můžeme používat. Učitelé a rodiče tam mohou hledat inspiraci a zcela určitě české školy v zahraničí, tak jak používali na jaře, tak se stejným záměrem mohou používat i nadále. Ale jinak ten projekt měl své opodstatnění určitě v době svého vzniku. A teď na podzim, když vlastně byly školy zavřené, tak si myslím, že nějaké reprízování, které probíhalo, už nebylo šťastné. A teď se na to dívám z pohledu vzdělávání. A to proto, že ta situace je jiná. Školy vlastně, distanční výuka teď už je povinná. Na jaře byla dobrovolná. A jak je povinná pro žáky, je povinná vlastně i pro učitele. To znamená, učitelé, školy a učitelé mají nějakým způsobem tu distanční výuku nastavit. Synchronní a synchronní, ale prostě podle určitého rozvrhu a je na nich, aby zajišťovali ty své žáky. To znamená, tenhle podpůrný projekt, který měl, řekněme, v absolutně atypické, nečekané situaci, nějak pomoci, tak to svoje opodstatnění nemá. A teď třeba, když řeknu to reprízování, tak řekněme, že třeba pro mě je problematické, že se tam nedají odstranit ty chyby, které tam jsou. A je zbytečné je třeba ukotvovat znovu. A teď nemluvím o přeřeknutí, ale mohlo se stát, že i v tom učivu zůstala nějaká chyba nebo v prezentaci. Pak samozřejmě, když se reprízovaly díly teď na podzim a oni byly natáčeny na jaře s tématem Jaro a Velikonoce, tak mně to jako šťastné nepřijde. Ale to je právě ten konflikt, který nějakým způsobem vzniká mezi, řekněme, zájmem České televize jako média a potřebami vzdělávání. Takže ten můj pohled vlastně vzdělávací je jiný než pohled České televize. Tak co jsme určitě zjistili, nečekaně, tak bylo, že učitelka měla určitý jako socializační smysl. Že byly děti doma vlastně odříznuty od spolužáků a našli si své televizní spolužáky. Takže oni se třeba těšili, že tam bude Toník. Opak tam teda Toník najednou nebyl a byl tam někdo jiný. Ale vlastně už si jako vzali si je za své, ty televizní děti. Oni se tam v nějakých cyklech střídali, takže se tam objevovali víceméně pravidelně. Pak už jsem se o tom zmiňovala, to rozbourání toho stereotypního pohledu na školu. Úplně na začátku jsme třeba měli diskuzi s panem režisérem, když jsem zmiňovala, že přes víkend vlastně postavili to studio a kolegyně šly zkoušet. My jsme se na to dívali přes monitor a přes ten monitor prostě najednou jako na nás úplně vykoukla obrovská katedra, u které se jako ukotvovala paní učitelka, protože jak byla nervózní, tak se potřebovala prostě k něčemu jako ukotvit. A tak já jsem říkala, ale to nejde, prostě my katedru nepotřebujeme. A navíc takhle by to vypadalo, že to, co už ve školách není, že učitel stojí u katedry, děti sedí v lavicích a píší ten diktát. My prostě jako katedru nechceme. A režisér byl překvapen, jak nechcete katedru, v každé škole je katedra. No dopadlo to tak, že katedra tam nebyla, byl tam pouze stoleček a nakonec to bylo vlastně správně. Takže třeba ten pan režisér na konci sám uznal, že pro něj to bylo velké překvapení, jak může výuka ve škole probíhat. Pak samozřejmě pro mě a pro ten tým kolem nás velmi překvapilo, že
projekt, takovýhle projekt velkého rozsahu může vzniknout v tak strašně krátkém čase a v nestandardních podmínkách. Ale zcela určitě to bylo založeno na tom, že vlastně všichni chtěli. To znamená, nikdo nebyl do toho tlačen, kromě vlastně kolegů to nikdo neměl, teda kromě mě to nikdo neměl za povinnost. Já jsem to měla jako pracovní úkol. O konfliktu mezi zájmem média a potřebami vzdělávání jsem se zmínila. K tomu třeba patří i taková věc, která se běžně dělá, když já teď třeba hodně mluvím, protože vím, že vám to chci říct všechno a čas se krátí, ale ve škole se snažíme dětem dávat čas na přemýšlení. Třeba 3 minuty na nějaký brainstorming, děti si píší na lístečky. A když jsme tohle chtěli udělat v tom vysílání, tak jednak v kontextu těch 17 minut, 3 minuty najednou vypadají jako neuvěřitelně dlouhý čas, ale z pohledu vlastně toho televizního produktu, té televizní, jak to říct, profese, jako 3 minuty, co tam budete 3 minuty dělat, co my budeme jako zabírat, no my budeme přemýšlet, no a co budou dělat děti doma, no ty budou taky přemýšlet. No ale kamera musí něco zabírat a nemůže zabírat, že vy přemýšlíte. Takže takovéhle, jako řekněme, zvláštní konflikty jsme se museli naučit řešit. O problematickém reprízování jsem se už zmínila a o tom, že nemůžeme vyhodnotit ten skutečný vliv na učení dětí, tak to já vidím jako vlastně problematické, ale zase vzhledem k tomu, že se jednalo o specifický produkt, který, řekněme, nelze překlopit stejným způsobem a stejně ho jako používat, tak nevím, jestli má velký význam se s tím nějak zabývat. A pro mě osobně to přineslo třeba velkou otázku nad technologiemi ve vzdělávání, protože vlastně se hodně zamýšlíme nad tím, že jsem říkala, že tedy jsem zaměřená na první stupeň, tak určitě žijeme v době technologií a teď jde o to, co tedy mohou do vzdělávání přinést pozitivního, kde mají své limity, jaká jsou rizika. A to jsou všechno věci, které dřív než, řekněme, nějakým úplně bezuzdým způsobem ty technologie pustíme na první stupeň, tak bychom o nich měli hodně přemýšlet a hodně diskutovat. Nemám na to jednoznačnou odpověď, je to opravdu věc do nějaké diskuze. A samozřejmě to, že jak jarní, tak teď podzimní situace nás postavila do, řekněme, takového stavu, že učitelé i první třídu učili číst a psát přes monitor, tak ano, je to situace, která se dá nějak zvládnout. Otázka je, jestli je to něco pozitivního, co by se mělo odehrávat. Tak a já myslím, že se můžeme pustit do otázek i do těch obecných, protože to je všechno, co jsem úplně měla na mysli. Děkujeme za přednášku. Tak já začnu s těmi otázkami. Asi rovnou navážu na ten dopad, který jste zmiňovala. Otázka zní, jestli jste v nějaké fázi, teřinku, já to najdu, abych to přečetla správně, jestli jste v průběhu nebo v jiné fázi dělali výzkum, kterým byste zjišťovali, jaký měl projekt dopad. To znamená, jestli máte nějaké konkrétní data, která jste vyhodnocovali. Tak výzkum dělala Česká školní inspekce, jak jsem se zmiňovala, což bylo na ty využívané, jak to říct, zdroje. Žádný jiný výzkum jsme nedělali, protože na to nebyly jak lidské, tak finanční prostředky. Takže určitě, myslím, že jsem to zmínila, že to, jaký to mělo vliv na učení dětí, nevíme. Víme, že to mělo velkou sledovanost, ale neřeknu vám z hlavy čísla, protože tím, že nejsem z té televizní branže, tak samozřejmě, že mě těšilo, když kolegové ze štábu první týden chodili a radostně konstatovali, že takovou sledovanost ČT2 za celou dobu, co je, neměla a že první 4 dny převálcovala i Novu, tak jsem to brala, že to je asi dobře.
ale protože se v této oblasti vlastně nepohybuji, tak mě to, řekněme, jako těšilo nás to, že samozřejmě pořad má sledovanost a že ta sledovanost klesala, ale vliv na učení žáků opravdu nedokážeme změřit a výzkum na to nebyl. Děkuji. Další otázka je konkrétně na děti, které v pořadu vystupovaly. Jaké byly jejich reakce na to, že byly před kamerou a jestli jim nedělalo problém, že je kamera natáčí, jestli je to bavilo, nebo co potom říkali po tom ukončení pořadu? Mm-hmm. Tak to jsem vlastně nezmínila. To byly děti, které jsou vlastně v televizním komparzu. To znamená děti, které mají na rozdíl od těch učitelů nějakou zkušenost s kamerou. Tak navíc oni jsou velmi bezprostřední, takže kamery opravdu neřešili. Oni tím, že nevěděli, co se bude v hodinách odehrávat, tak opravdu reagovali velmi bezprostředně a bylo kolikrát vidět, že třeba ani neznají odpověď, nebo jako, že to nebylo hrané, neuměli to jako napřed, takže to řekněme, že někdy je to jako zaskočilo, že se dostali do situace, že teda nevědí, ale oni si s tím poměrně dobře uměli poradit. Musím říct, že za mě tam bylo velmi překvapivé ambice některých rodičů vlastně ty děti do toho pořadu dostat. Byla to věc, kterou my jsme neřešili, protože řešila Česká televize ten výběr dětí a my jsme vlastně akorát se dopředu, den předem dozvěděli, jaké děti tam následující den budou, takže řekněme, že po určitém období už jsme věděli, protože oni se tam střídali. Jediná podmínka, kterou my jsme na začátku měli, aby ty děti byly v těch odpovídajících ročnících, aby prostě v první třídě byly opravdu prvňáci, ale stalo se třeba, že vypadli páťáci, takže oni rychle děti doplnili a kolegyně najednou zjistila, že tam má osmáka, který byl drobný, takže to nevypadalo. No ale jeho myšlenkové pochody samozřejmě a reakce v matematice byly na úplně jiné úrovni, než by reagoval ten páťák. Děkuju, tak já se ještě zeptám i na pohled z druhé strany, to znamená, asi jste určitě hovořila s těmi pedagogy, co tam vystupovali, tak jaké byly jejich reakce, co se týče toho, že to bylo naživo, že to bylo před kamerou a že vlastně museli fungovat úplně jinak než v běžné výuce, jak jste sama říkala, že museli improvizovat, tak jaké byly reakce z jejich strany na tuhle zkušenost? No, my máme takovou v tom týmu, řekněme, že ten tým těch učitelů to velmi stmelilo, tahle ta zkušenost, že vzájemně se jako hodně podporovali. A já vždycky říkám, že tohle to je zborovna snů, protože takhle sestavenou jako zborovnu na prvním stupni, kdyby měl kterýkoliv ředitel, tak ta škola poběží úplně sama, nemusí se o nic starat, protože oni prostě věděli, proč to dělají a co dělají. A jedna kolegyně přinesla před koncem takový citát z Pipy dlouhé punčochy, který zní, tohle jsem ještě nedělala, to mi půjde. Takže to je takové heslo, kterého jsme se tak jako snažili všichni držet. Jinak je to samozřejmě nepřenositelná zkušenost a no, nepřenositelná zkušenost. Další otázka se týká zapojení dalších stran do tvorby pořadu. Jestli jste třeba přemýšleli, že byste nějak kromě pedagogů a škol zapojili i knihovny nebo učící knihovníky? O tom jsme nepřemýšleli, protože tam vlastně podmínkou bylo, aby měli tu prvostupňovou zkušenost, ale pro čtvrteční lekce českého jazyka, které byly právě zaměřeny na čtenářství a na hodně komunikační výchovu. Pondělní byly víc jazykové, to znamená na nějaké probírání jazykových jevů. Tak ty čtvrteční vedly kolegyně, které vlastně mají zkušenosti s dílnami čtení, s lekcemi kritického myšlení a s práci s knihou. Takže třeba pro první a druhou třídu kolegyně Katka Vrtišková tam, myslím, má úžasné lekce s těmi nejmenšími žáky na téma, jak vlastně pracovat s knihami téměř s nečtenáři a myslím, že to zrovna je velmi inspirativní. A máte přehled, jestli nějaké podobné projekty byly realizovány i v zahraničí a třeba jestli si zkoušeli to srovnat jak už tím provedením, tak tím dopadem, který to mělo? Tak pokud vím, tak v Evropě to realizováno nebylo.
Česká televize měla někdy v létě představovat tenhle ten projekt na nějakém mezinárodním mítingu veřejnoprávních médií jako úplně specifickou novou formu. Ale z doslechu, a to opravdu nemám úplně ověřeno, řekněme, že od známých, kteří žijí v Mexiku, víme, že takovýhle podobný pořad se tam pokoušejí realizovat, protože tam vlastně to uzavření škol je na jiné bázi, že tam vlastně řekněme, že internet a technologie doma nejsou tak jako rozšířené jako u nás. To znamená, že tam se pokoušejí jít cestou opravdu výuky přes televizní obrazovku, jako řekněme úplně plnohodnotné, což tady ta ambice nebyla. Děkuji. Já vím, že vaše specializace je první stupeň, ale je tady otázka, jestli někdy třeba padla myšlenka, že by se takovéhle pořady vytvářely i pro jiné cílovky, třeba pro vyšší ročníky. Určitě ta myšlenka byla. Ta myšlenka byla hned na začátku a ztroskotala na tom, že nebyl tým učitelů, který by do toho šel, druhostupňových, kteří by to dělali, takže vlastně pro druhý stupeň běžela takzvaná odpoledka, kde pro jednotlivé předměty byly vybírány vhodné vzdělávací pořady. Vím, že něco běželo pro maturanty, kde jim vysvětlovali vlastně nějaké jako příprava k maturitě a mám dojem, že i příprava pro devátý ročník, to, že Česká televize dělala. A teď aktuálně běží pro druhý stupeň a střední školy. Je to ve spolupráci s divadlem NOD, jestli to říkám dobře, NOT, kde si vlastně divadlo zve jednotlivé, řekněme, odborníky na určitá témata a potom kolegové k tomu připravují nějaké pracovní listy, se kterými se dá jako dál pracovat. Tak to, ale to je teď aktuálně podzimní záležitost, kterou řeší kolegové, kteří se specializují na druhý stupeň. A mám dojem, že se to dá buď najít na YouTube, anebo určitě na stránkách Národního pedagogického institutu, pokud by to někoho zajímalo. Myslím, že některá ta témata jsou velmi jako zajímavá a že jsou určitě výš než na druhý stupeň. Děkuji. Já ještě k těm tématům, napadá vás něco, co by bylo opravdu problematické a těžko přenositelné, jako vyučovat tímto způsobem, protože mám tady otázky například na informační gramotnost a výuku matematiky. Tak co si myslíte, že jsou vhodné oblasti a co naopak nejsou příliš vhodné oblasti pro tuhle formu výuky? Tak určitě nejsou vhodné ty, kde musí být nějaká interakce ve skupině. To znamená cokoliv, co se týká nějakých vztahových záležitostí, věci, které jdou za třeba nějakou týmovou spoluprací. Velmi těžko třeba jde dělat nějaké pokusy, tam to vázne na tom, že ty děti nemají doma všechny ty dostupné věci a z českého jazyka, z matematiky, komunikační výchova, to znamená nějaké třeba rozhovory modelové, to taky dramatizace, to jde velmi těžko, když vlastně to dítě sedí doma samo u obrazovky. Informační a komunikační technologie, tam je trošičku problém, jsme zjistili v tom, že když jsme chtěli zařadit vyhledávání na internetu, tak jsme třeba narazili na to jako na licenční práva. Že když vlastně my jsme všechno, co jsme používali ve studiu, tak muselo být tak, abychom nedělali skrytou reklamu. To znamená, my jsme nepoužívali žádné učebnice, nepoužívali jsme žádné produkty, které by na sobě měly loga, aby prostě, protože to je velmi hlídáno tím, jak Česká televize má na to nastavená jasná pravidla. A vlastně třeba při vyhledávání, já jsem chtěla použít mapy na Google, že bychom teda vyhledávali nějaké místo na mapách, no ale on se ten Google tam ukáže a vy vlastně té ikony se nezbavíte. A jako nebyla možnost, jak to zakrýt, jako co s tím v podstatě jako udělat. Ve třídě to udělat můžu, že jo? Mohu tam mít seznam, cokoliv, to není problém, ale tím, že vlastně to šlo přes tu televizi, tak tohle je velmi limitující vlastně i to, že se musí hlídat takovéhle jako záležitosti. Já na to navážu další otázkou. Kdo by měl podle vás sepsat nějakou metodiku
jak technologie do vzdělávání implementovat, když právě jsou tam i tato zmiňovaná úskalí. Jestli by měl jít nějaký návrh přímo od učitelů, nebo jestli bychom to měli nechat na ministerstvo školství? Otázka je, co přesně si pod tím představíme. Jestli používání technologií jako didaktického prostředku, a nebo technologií ve smyslu nějakého, řekněme, rozvíjení digitální a gramotnosti dětí, tak žáků. Tak podle toho. Tak kdybychom se zaměřili na to, jak právě učit počítačovou gramotnost a informační gramotnost pomocí technologií? Tak tyhle ty materiály v současné době vznikají, respektive už jsou v nějaké fázi a otázka, jak je ministerstvo použije. Vlastně vznikají v Národním pedagogickém institutu ve spolupráci s externími spolupracovníky, to znamená, každý z didaktiků vzdělávací oblasti má nějakou pracovní skupinu, ve které připravili, řekněme, nějaký návrh, jak by se mohly tedy zapojit ty technologie do jednotlivých vzdělávacích oblastí. Můžeme tady diskutovat nad takovým, řekněme, problematickým, jestli se děti v českém jazyce mají učit používat textový editor, anebo kde se to tedy mají naučit. A tohle všechno by ale mělo vyjít směrem od ministerstva určitě, aby vlastně školy věděly, jakým způsobem do těch svých školních vzdělávacích programů mají zapracovat. A řekněme, aby to třeba byla i určitá povinnost, protože teď to nikde takhle není, takže v podstatě záleží dost na školách, jak se k tomu postaví. I když, jak jsem zmiňovala, tak ta podzimní situace vlastně hodně nás posunula, řekněme, v praxi učitele k tomu uvažování, že opravdu ty technologie nevymažeme a řekněme, že i odpůrci technologií, kteří ještě před půl rokem by vám řekli technologie na první stupeň ani omylem, tak už jsou ochotni na to přistoupit a uvažovat o tom, co je smysluplné, co by se prvostupňové děti měly naučit. Co je určitě důležité a smysluplné, na tom se myslím shodujeme napříč všemi institucemi i z praxí, je otázka bezpečnosti. Otázka bezpečnosti v online prostředí, sdílení údajů, digitální identita, stopa, kterou zanechávám, uvědomění si toho, že cokoliv zveřejním, už prostě je neodvratně tedy zveřejněno a velmi těžko to jde odstranit. A to jsou věci, které by měly určitě vědět i ty malé děti, by se s tím měly seznámit. Tak určitě se shodneme na tom, že ten pandemický stav nějak promění školství, ale mám tady otázku, jestli si myslíte, že to nějak pomůže ke zlepšení, anebo jestli se české školství vrátí do starých zrezivělých kolejí. Tak mám být optimistka. Tak já tím, že mám vlastně velké štěstí, že teď si jako řeknu, že žiju v bublině těch učitelů, kteří se k tomu postavili čelem a vnímají technologie jako velmi užitečné. Ale samozřejmě nezavírám oči před tím, že to tak není všude. No, to zcela určitě. Za mě samozřejmě optimistický výhled, že se české školství posune, že se prostě posunout musí. Takže já bych se snažila být optimistka. Ale je to jenom můj osobní názor. Tak já se ještě dívám, co tady máme za další otázky, když tohle byla taková pěkná uzavírající. Jestli ještě někdo ze studentů chce něco napsat, tak prosím napište, jinak tady je většina věcí, které jste už zodpověděla, anebo jdou v ruku v ruce s něčím, k čemu jsme se už dostali v té diskuzi. No a vzhledem k tomu, že čas už v podstatě vypršel, tak bych to asi pomalu uzavřela. Myslím, že všechno zásadní jsme zodpověděli. Tak já vám moc děkuju za zajímavou přednášku a za podnětnou diskuzi. Určitě si myslím, že to byl pro nás zajímavý vhled do tvorby a realizace tohoto projektu. A pokud bude nějaké pokračování, tak se určitě budeme těšit a budeme doufat, že bude i příjemnější zpětná vazba, abyste měli energii do další tvorby. Tak my moc děkujeme, já děkuju za pozvání. Naschledanou. Naschle. Děkujeme moc, naschledanou. Naschledanou.